Já vás moc zdravím a děkuji za super reakce na to, že jsme oba s Martinem na rodičáku a že Martin do toho šel. Ptali jste se, jestli je sociální pojištění hrazeno i pro druhého rodiče na rodičáku, podobně jako tomu je u toho prvního rodiče a podobně jako tomu je u zdravotního pojištění, protože zdravotní pojištění hradí stát za oba rodiče na rodičáku, no ale sociální pojištění ne. Takže buď vynecháte, anebo si těch pár měsíců zaplatíte. Z hlediska nějakého dlouhodobého by to nemělo moc hrát roli, protože až my budeme v důchodu, tak stejně žádný nebude. Já vám chci dneska prozradit, kam my se chystáme na podzim na delší cestu. Je to několika měsíční cesta, není to roční. Já si to ani neumím představit, jak bychom to s dětma dali. Možná jo, ale my jsme se rozhodli, že jdeme do 3 měsíců a i tak z toho máme velký respekt. Doma probíhaly velké debaty, kam by to mělo být. Já jsem byla velký zastánce střední Jižní Ameriky, protože tam to mám ráda. Zároveň vím, že je to tam levný a mám echo od jiných rodičů, že třeba Kostarika je s dětmi super, nebo že Nikaragua je parádní, takže mě by to lákalo. No a Martin měl zájem o jinou destinaci. A tam byla zase šance, že bychom to celé pokryli přes Home Exchange, takže bychom neplatili za ubytování, což by byla super úspora, když jsme oba na rodičáku. No a začalo to tak, že jsem řekla, víš co, tak zkus tam najít, jestli tam vůbec Home Exchange existuje a funguje a jsou tam lidi aktivní a jestli by nám odpověděli kladně na naši poptávku o ubytování. No a tak Martin začal hledat, našel první ubytování na první, asi 2 týdny, další ubytování na další 2 týdny, někde jinde. No a takhle to jelo dál a dál a dál, až jsme zjistili, že to máme celý naplánovaný a OK, koupíme letenky, protože už jsme to všechno potvrdili. Takže milí příznivci a posluchači a odběratelé Cestuj za babku, na podzim letíme do Austrálie. Moc se těšíme, trochu se bojíme. V Austrálii začneme severně od Brisbane, potom se budeme posouvat postupně dolů a taky si odskočíme na Bali, kde se potkáme s mými rodiči, což je super plán. A taky 3 týdny ve Vietnamu, to jsem zase chtěla já, ať to máme trošku taky jiný. Tam Home Exchange nemáme ani plán. Takže jestli jste tam třeba s dětmi byli, tak budu ráda za tipy, tady do komentářů pod video. No a potom se vrátíme do Pertu, takže na druhou stranu Austrálie, tam zase taky Home Exchange na asi 2 místech. Potom přelet do Tasmánie, na to se strašně těším, to jsem tam minule vůbec nestihla. Ona Austrálie je ohromná, tam jako nemá cenu jet na 2 týdny, na 3 týdny, i ten měsíc, jo. Já jsem tam poprvé byla 3 týdny a projela jsem v podstatě Sydney dolů, podél pobřeží, přes nějaký národní parky a přes Canberru zpátky za 3 týdny. A je pravda, že jsem byla týden v Sydney a spala u lidí přes Couchsurfing, takže předtím Couchsurfing a teďka Home Exchange. Ubytování zdarma na cestách, moje prostě mantra. No a potom z Tasmánie Melbourne na chvilku, tam už to trochu znám, ale to už bylo kdysi dávno. Tehdy byl kurz asi 17,6, teďka je lepší kurz, taky ho sem hodím, což je taky super věc, vybírat, jako jak se to posunulo za ty roky, cenová hladina u nás versus u nich a kurz, protože já mám očekávání, že to tam bude trochu levnější, než to tam bylo, když jsem tam byla já v roce 2009. Ty brďo, to je let. No nic. A potom končíme v Sydney a někdy koncem prosince se vracíme zpět, takže to je naše cesta. Jak vidíte, není to nic jako ročního, my si prostě troufneme na tohle a přejte nám, ať to dobře vyjde. Na závěr pro všechny, kdo ještě neslyšeli předešlá videa, my jsme teďka oba s manželem na rodičovské dovolené, což jde provést u dětí do 3 let věku. Oba rodiče můžou jít na rodičák, příspěvek rodičovský pobírá jenom jeden rodič, ale je to super věc, můžete to udělat třeba jenom na léto, na 2 měsíce, našetřit si peníze, udělat si plán a strávit nějaký čas s dětmi. A já jsem díky tomu, že Martin na rodičáku mohla taky vyrazit na tuhle cestu sama. Tohle video sice natáčím z postele, protože mám střevní potíže, což se tady stává, ale holt, tak to je. Ale kdyby Martin nebyl na rodičáku, tak abych já mohla odletět, musel by si vzít dovolenou,
což taky není úplně dobrý nápad, když máte omezený počty dní za rok a chcete trávit s dětma. Pošlete tohle video všem, koho by to mohlo zajímat a sledujte náš YouTube kanál.